A já jsem moc ráda, že jste sem všichni dneska přišli. Já mám dneska prezentaci na vrstevnické vyučení kybernetické bezpečnosti. Nejdříve bych se zeptala, jestli někdo tady je pedagog, nebo někdo jste třeba například vyučuje. Můžu se ptat, co jestli? Dělal jsem na dětských kroužkách. A jestli se někdo tady věnuje kybernetické bezpečnosti? A druhá otázka. Tak malinko. Jo. Tak já mám pro vás připravenou prezentaci, mám teda 10 minut a v druhé části vám ukážu ještě jednu super platformu, co vznikla na naší škole a používá se i na spoustu dalších školách. Tak já nebudu zdržovat úvod a nejdříve se vám představím. Je mi 17 let a kybernetickou bezpečností jsem se začala zabývat už od základní školy, kdy jsem dělala kybersoutěž, jestli někdo o tom někdy slyšel nebo se účastnil. Tak jsem dělala kybersoutěž a překvapivě jsem v juniorech, tu jsou kategorii junior, jsem soutěž vyhrála. Studuji kybernetickou bezpečnost na Smíchovské střední průmyslové škole a gymnáziu v Praze, na Smíchově. A náš vlastně obor kybernetická bezpečnost je pilotní. Myslím, že je teď asi 7-8 let, co běží. A další školy ho teď budou v budoucnosti přebírat. Tento rok jsem taky byla finalistka a vyhrála jsem Kyber Talent roku 2004, což patří do kyberceny. A byla jsem taky tento rok kandidátka na Team Europe v kybernetické bezpečnosti, který pak soutěží, který vlastně teď soutěžil v Chile proti týmu Americe, Asie a tak dále, což bych řekla, že jedna, asi bych řekla i největší soutěž kybernetické bezpečnosti. Kterou teda Team Europe je pod zášitou NSA. No a samozřejmě mám tady přednášku na vrstevnické učení. Učení je velká část i toho, co já dělám. Pořádala jsem hodně různý, jsem tomu říkala jako kempy, ale bylo to spíš, bych to nazvala jako jednodenní bootcampy. Pro většinou studenty mladší třeba je pouze o rok než já, nebo naopak klidně i jako starší. Pak taky vyučuji programování úplně pro malé děti, 10letý. A taky jsem učila i pokročilý programování pro dospělé. A momentálně, protože já se hodně věnuji programování, hlavně webovky, tak pracuji jako full-time developerka v České televizi. A protože já nechci, nebo jako korporáty jsou super, ale vždycky je dobrý ještě být nějakým startupu, takže dělám i startupu Mangové. Takže teď mám tady slide na vrstevnické učení. Takže vrstevnické učení je vlastně metoda, kdy máte většinou skupinu studentů anebo lidí podobného věku. A protože každý člověk je jedinečný a zná, má jiné zkušenosti, věnuje se něčemu jinému, tak v rámci té skupiny může přidat ty znalosti i dalším. Protože většina lidí se vždycky má třeba expertízu nebo se něčemu věnuje a je super, když to přidá dál. V čem jsou jako výhody? Oproti tomu, když máte třeba nějaký učitele, který může být třeba o 40 let třeba starší, což tady to neplatí to vždycky, ale když máte nějakou skupinu studentů, tak většinou i ty studenti jako nahlíží k té svý věk, nebo k té svý věkové skupině, mají nějakou větší důvěru, většinou se tam třeba ještě tykají, nebo k ní se můžou vykat, ale cítí se víc, jako bych řekla, i uvolněný. Samozřejmě, jak už jsem říkala, že tam sdílí znalosti a taky to rozvoje komunikativní a sociální schopnosti. Jak už jsem říkala, já jsem pořádila kempíky, což byly vlastně pro studenty, kteří byli třeba o rok mladší, to jsem dělala v mým prváku na střední škole. A přes rok jsem spolu s dalšíma mýma spolužákama přeučila přes 1000 studentů. A tady máme například jednu fotku. A teď na dalším slajdu mám takový úvodní video, protože se to probíhalo to v rámci naší školy. A měli jsme studenty nejen, co se hlásilo na naší školu, i mimo. Tak já vám ukážu jedno video, co jsme natočili na to, aby se to trošku probíhalo. Asi tam nebude fungovat zvuk, ale... A tady to video bylo... Tak koukám, že jsem to trošku seká.
Já se omlouvám, já jsem na datech, protože se mi nešlo připojit. V nejhorším já to video mám i stažený, takže omlouvám se chvilinku. Jo, takže tady pusím video, asi tady přes HDMI nejde zvuk, takže bohužel bude asi bez zvuku. Tady to video bylo točený dronem a bylo to v rámci jednoho dne, kterým jsme právě vyučovali. Většinou ty naše kempy se zabývaly základy Linuxu, kybernetické bezpečnosti, Bash, programování, sítě, kryptografie. Jo, hodně často jsme používali právě, víte někdo, co je to CTF-ka? CTF? Slyšel jste někdo o tom? Jo, tak to je soutěž v kybernetické bezpečnosti, která používá právě aspekty, která kybernetická bezpečnost má. Jsou tam různé kategorie, jako krypto, steganografie, forenzní analýza a tak dále. A ta CTF-ka bere právě různé síto kategorií a je to vlastně, je to soutěž, kde máte různé úlohy, kde využíváte právě to, co s kybernetickou bezpečností umíte. A vaším cílem je tam vždycky získat jeden vlastně string, jeden text, který je v jistém formátu, říká se tomu vlajka, flag. A to pak vlastně vyplní, dáte do té úlohy a máte ji vyřešeno. Když se používali Facebook CTF, kde máte vlastně mapu takhle celého světa a my jsme hodili různé úlohy do různých zemí a studenti pak právě se připojovali takhle na různý země, plnili tam úlohu, byli v jistém týmu a soutěžili právě proti sobě. Tak, tady ještě další ukázka, například jak můj spolužák Montecken, to má být ještě nemoc vidět, právě učí třeba jak jednoduchý je zreplikovat phishingové útoky, protože je spoustu různých tůlek, nástrojů, vyplníte tam pár údajů a vám to samo už automaticky vytvoří třeba phishingový útok. A pak jsou všechny ještě větší, třeba jako Goldfisher a tak dále, který už tam umí třeba i rozesílat jako masové e-maily a tak dále. Takže jo, pak tady mám tady třeba příklady úspěšných programů učení aktivit. Takže například tady byl třeba Cybersecurity Club od University of Massachusetts, kde se pořádají přednášky a programy pro ostatní a se vidí, že se tam takhle jako vrstevnicky učí. Tak, protože určitě se celkem běží rychle, tak třeba ještě je soutěž, která je sice zaštiťována ne jako vrstevnicky, ale je to velký tým lidí, ale většina jako úloh, který se proto tvoří, zase CTF-ka, soutěž, akorát hodně velkolepá, velká, tak tvoří právě vrstevníci. No a pak například jako Hexagon, pro který vznikla naše škola. Protože naši učitelé právě založili ten pilotní obor, co tam máme, a vytvořili proto i super platformu, kterou bych vám teď ukázala. Tak. Představte si, hádám, že asi všichni znáte Duolingo a možná jste slyšel něco jako Try Like Me. Tady ta platforma je super, protože už má spoustu vytvořených úkolů a funguje tak. Já bych vám ještě pustila video, ale na to už asi není úplně čas. Takže vy tady máte různý challenge. Takže třeba já vám třeba ukážu jednu, co už je vyřešena. Takže třeba Linux intro, který dostanou studenti na začátku prváku. Zapnou se tady Docker container, takže je to každý má vlastní kontejner, takže se nemůžou jít do nikoho jiného a mají vždycky všechno nový. Vždycky tu je nějaká teorie, co je to shell, co je to terminál a tak dále. Je to vždycky fakt hezky zpracované. A pak tady jsou challenge, což vidíte, já to mám už splněno. A vy si vždycky začnete úlohu a pak se připojíte,
což ona mi to říká, že se to tady není, protože nejsem, mám zapnul úlohu, což teď bohužel s tím internetem, co mám zapnu. Ale vidíte, že to automaticky čekuje, jestli jste splnili tu danou úlohu. Takže první je, že třeba otevřete terminál. To už stačí, když se připojíte. Pak třeba máte tady vejít do dungeonu, takže to splníte tím, že dáte prostě CD, nebo než se podíváte, co se nachází v tom adresáři, není to tam, že tam je složka dungeon a přemístíte se do ní pomocí CD. A automaticky to vidí a máte za to body, s kterými pak právě můžete soutěžit v rámci třídy. Takže já teda teď moc hexago nedělám, no, bohužel to tolik času, ale víte, že získáváte za to body a pak můžete právě soutěžit se spolužáky, co se v té třídě. A pak ještě poslední věc, než abych vás další zdržovala, tak tady to je testing, co jsem ukázala předtím, protože to je pro naši školu, tam se vyvíjí nové featurey a testují se, ale pak už hexagon běží i takhle veřejně. A zde se připojí lidi i z různých škol. Víte, že tady nemáme jenom Smíchovskou. Tak, koukám, že se to jenom blbě načítá. Jo, blbě se načítá, nevadí. Ale máte tu zase nějaký různý challenge, další CTFky, CTF úlohy, do kterých se můžete připojit a můžete právě bojovat i nejen se svými spolužáky, ale i s lidmi z jiných škol. Tak. Asi já to tímhle zakončím, děkuji vám všem za pozornost a doufám, že vás zajala mých, no dobře, 13 minut mého projevu a doufám, že jste se možná z toho i něco lehce odnesli. Děkuji vám všem za pozornost.